nemá vyrovnáno. Pane předsedo, ale promiňte, jak si vaši poslanci nebo vaši členové strany za to byli i souzeni, to, jak si vy jste se dopustili toho hanobení. O tom, za co je kdo v naší zemi souzen, o tom bychom tady mohli dlouze diskutovat, protože tady to s demokracií, se svobodou nemá nic společného a je souzen každý, který je souzen v naší zemi, každý, kdo říká nahlas pravdu. Přišlo vám to v pořádku, otázka zněla, přišlo vám to tedy v pořádku, co jste předvedli. Vás na něco ptala, tak prosím odpovězte. Víte, já nejsem u každé akce a za každou akci samozřejmě ale také o téhle jste nemohu, určitě dost toho věděl. Nemohu ručit. Někdy se to trochu přežene, ale na druhou stranu je nutné, aby v našem národě byl alespoň někdo, kdo se jasně a hrdě postaví za naše národní zájmy. Zajímavé. Pane Svádek, Skutečně by mě zajímalo, co vy a vaše neofašistická strana můžete občanům nabídnout, kromě šovinismu, nacionalismu, antisemitismu, rasové nesnášenlivosti, prznění demokracie, pošlapávání základních lidských práv a znovu otevření Terezína. Mě hrozně mrzí tady ty nálepky, které evidentně směřují od nějakých anarchistických svetovaných klak. Pane předsedo, nehodnoťte dotazy, odpověďte, co můžete nabídnout. Co já mohu nabídnout, nebo co mohou nabídnout republikáni, je to, že vyvedeme naši zem z té krize, do které dostala současná vládnoucí krize. A nechte pokládat dotazy, protože kvůli ním, tady je pan předseda. Prosím o reakci, prosím. Vy a vaši noslidi, tamhle vaše Sládek Jugend, můžete naší zemi nabídnout jedině pokleslou fašistickou ideologii. Tak. Prosím. Pane Sládku, já bych se vás chtěla zeptat tohle. Vy jste se několikrát veřejně přihlásil ke křesťanství. Tak jsem se chtěla zeptat, jak se slučuje křesťanská idea o lásce k bližnímu a naprosté rovnosti mezi lidmi s tím, co vy ve své politice děláte, že vy naopak se snažíte rozněcovat nepřátelství, nenávist, jak rasovou, tak národnostní. Jak se to slučuje tedy, jste-li opravdu křesťan? Ano, já se... Ano, já se hlásím ke křesťanství, sám jsem římský katolík, teď 30. května. Promiňte, ale otázka zněla, jak si to rozněcování vášně a nepřátelství slučuje s vaší vírou. 30. května jsem pozván na slavnostní svěcení již druhého zvonu. No to je hezké, ale na to jste nebyl sám, pane předsedo. Nechali odlít. Je to tentokrát v obci Josefov u Chomutova. Opět opatrně, na to jste nebyl tam, pane předsedo. Já nemohu... Prosím, odpovězte. Jen co zmlkne to obecenstvo, tak odpovím velmi rád. My žádnou nenávist, ani národnostní, ani rasovou, nepodněcujeme, proto nemám na co odpovědět. Prosím, ptejte se. Pane Sládek. Tady. Pane Sládek, kdy dá Havel milost anarchistům, který byl začený? Já si myslím, že... Prosím, dejte mikrofon. Já si myslím, že ta milost prezidenta je mnohdy zneužívána k politickým cílům a mě hrozně mrzí, ne kvůli mě ta milost třeba sobotní těm dvou cikánům, ne kvůli mě osobním, protože konec konců já si mohu tady postěžovat. Pane předsedo. Ale mě hrozně mrzí to, že taková milost pro ty dva útočníky z řad cikánů podnítí ještě dále agresivitu cikánů a potom se oběti budou stávat prostí.
občané, kteří si nemají kde postěžovat. Pane předsedo, když se zde nevyjadřujete příliš nadšeně o amnestii pana prezidenta, já bych se zeptala, proč vaši ostatně vy s volbou pana prezidenta Havla jste ani nesouhlasili a podobně. Proč, jak si, kdybyste byli hrdí, proč jste přijali amnestii od pana prezidenta Havla právě ti, kteří se zúčastnili toho pietního aktu a kopali do věnců na Národním hřbitově v Terezíně? Kdybyste byli hrdí tak a neuznáváte volbu prezidenta, tak byste tu amnestii neměli přijmout. Víte, co my jsme tady neměli? My jsme tady neměli moc na výběr, protože když ji přijmeme, tak se řekne, že to je špatně. Kdybychom ji nepřijali, tak se řekne, že to je taky špatně a že jenom zdržujeme soudy. Ale to soudy, já myslím, že je jenom výmluva, pane předsedo. Protože těm lidem se už nemůže stejně nic stát, že by jenom jako paní Chadimová vlastně zatěžovali soudy, které neřeší případy několikanásobných vrahů a tak dále. Takže my jsme zvolili tu cestu menšího zla, abychom nezatěžovali soudy. Tak, prosím. Pane doktore, já jsem rád, že jsem se na vašem mítinku dostal ke slovu, protože tady... To není můj mítink, to je pořád hotel. Vaši příznivci mi řekli, že mikrofon těžko dostanou, naštěstí ještě dole byl jeden, takže by mě zajímala... Já vám půjčím klidně slovo. Ne, prosím, kde už mikrofon je, prosím, ptejte se. Padlo tady téma trestní odpovědnosti. Včera jsem otevřel noviny, bylo tam republikáni pro trest smrti. Když se na tom zamyslím, tak si řeknu, trest smrti, kolik jich bude za rok? 10, 20, víc asi ne. Co myslíte, že to vyřeší? Nebo je to jenom takové laciné gesto republikánů, aby nalákali davy na svůj volební program? Vážení, nejlépe o odstrašující hodnotě trestu smrti svědčí snad to, že právě ve Spojených státech amerických jako vzoru demokracie a svobody už v 38 státech byl znovu tento nejvyšší trest zaveden. A kdybyste si přečetl náš návrh zákona, tak byste věděl, že se netýká samozřejmě nezletilých, netýká se žen, týká se pouze velmi těžkých kriminálních zločinů, několikanásobné vraždy a vraždy dětí. Já nevím, proč bychom my z našich daní měli vraždy dětí. Ale otázka, měla myslíte si, že ten řekl snížit kriminalitu? Ano, má to odstrašující. Myslíte, že se to bude týkat? I kdyby to byl jeden případ, dva případy ročně, každopádně by to naše zemi prospělo. Tak prosím, další dotaz. Pane předsedo, já nabývám dojmu, že vy jste strana andělů. A jenom jsem se chtěla vrátit k tomu, že jste říkal, že nepoužíváte žádné vulgárnosti. Proč například k tomu, abyste získal volební preference, urážíte pana prezidenta? Co se týká toho, že zvláště v TV Nova vykládali cikáni, že prý jsem urážel Václava Havla a jeho manželku. Vážení, vy věříte cikánu, když ve slovníku spisovného... Nezněla, prosím, odpovězte na otázku. Ve slovníku spisovné češtiny jasně rčenil, že jako cikáne, já vám mohu jasně říci, že jsem nikdy Václava Havla neurážil. Prosím. Pane předsedo, já vás poslouchám a nevím, kam vás zařadit, popravdě řečeno. Dovolil bych si vám uvést několik kategorií a žádám vás, kdybyste sám sebe označil, kam patříte. Vy jste naznačil, že jste věřící, nebo jste filantrop, nebo jste demokrat, to snad ne, nebo jste pravičák, a nebo jste snad rasista. Vážení, na tak zvláštní otázku by si ten pán měl odpovědět sám. Pane republikáni předsedo, jsou nejlepší toho... demokratická strana v naší zemi. Vy tady nejste od toho, abyste hodnotil otázky tazatelů. Já bych vás poprosila, zdali můžete odpovědět, kam vy sám se řadíte. Ano, řadím sebe i republikány k nejlepším lidem naší země. Ale tak otázka nezměla, pane předsedo. No, já jenom, když
když říkáte, že je řadíte k nejlepším lidem, já bych se zase vrátila k tomu financování. Ono prý ve vaší straně skutečně dochází jaksi i k okrádání poslanců, kteří musí odevzdat 2/3 svého platu na chod vaší strany. Asistenti poslanců musí odvádět své platy na chod vaší strany. A nyní pozor, ze státního příspěvku, který jde do vaší strany, tak vy asi platíte ty domy, ale také je úvaha, že si za to kupujete automobily. Například pan Vik má údajně Volvo, vaše nevlastní dcera jezdí v Chevroletu a v roce 92 byl převeden bílý Cadillac, velmi drahé auto, na vaši blízkou přítelkyni, paní poslankyni Lauru Rajsiglovou. Mohl byste tedy k tomu financování znova? Paní Jilková, vy jste snad posedlá? Ano. Ďáble? Ano. Já bych v té vaší první poznámce 2/3 platu, vy si dovedete představit, že by dneska nějaký poslanec odevzdal 2/3 platu? No, pane předsedo, ono se říká, že ti vaši poslanci, jak si se vás bojí a vládne tam u vás fyzické násilí a oni to raději odvádějí ty platy. Mohl byste, já jsem totiž skutečně pro dnešní večer posedlá financování vaší strany. Paní Jilková, nebo si myslím, že je velmi zásadní. Paní Jilková, mohl byste tedy podívejte, na to konečně podívejte odpovědět? Podívejte se na mě. Vždyť já na to vypadám, že se mě každý bojí, ne? Podívejte se na mě. Takže vy se nechcete vyjadřovat k financování vaší strany. Ale já už jsem se k tomu vyjádřil zcela jednoznačně. Republikánská strana je nejlépe hospodařící politickou stranou, protože jako jediná si mohla dovolit tak drahou volební kampaň. Chtěla bych se zeptat na vaši teorii ohledně odchodu do důchodu. Slyšela jsem, že chcete snížit hranici odchodu do důchodu věkovou. A moment, musím jenom mluvit. A ještě, že za každé dítě minus jeden rok. A že mi to připadá trochu absurdní teorie, protože všichni dobře víme, že cikány rád nemáte. Takže vlastně jim hrajete do noty, protože se budou snažit mít čím více dětí. Takže o 10 let třeba půjdou dřív do důchodu, podle vás. Já si myslím, že skutečně, jak tady zaznělo z publika, málo který cikán někdy pracoval, tak jak může jít do důchodu. Těchto urážek se prosím v kotli nedopouštějte, ano. A odpovězte na otázku. Ano, odpovídám na otázku. Chceme vrátit věkovou hranici pro odchod do důchodu na původní mez, muži 60, ženy 57 minus 1 rok za jedno dítě, tak jako to bylo v minulosti, já si myslím, že to mělo něco. A prosím. Listopad, prosinec se stala vražda Sudánce Hasana a já bych chtěl, abyste se k této vraždě vyjádřil. A zároveň čekám odpověď na otázku řešení takzvaného hnutí skinheads. Jak se na to koukáte? Tak nejprve k té první otázce. Mně je samozřejmě líto a líto každého násilného činu a zvláště tehdy, když to skončí smrti člověka. My s tím nesouhlasíme, ovšem já jsem nechtěl vytloukat z té smrti toho nebohého studenta politický kapitál tím, že bych se předváděl před vysokou školou ekonomickou a tak dále. A já bych zvláště rád tady, protože předpokládám, že se dneska asi dívá hodně diváků na televizi, tak bych chtěl vyzvat všechnu mládež, zvláště nezletilé, aby se nikdy do takovýchto akcí nezapojovali, protože si tím zbytečně kazí život. Vážení. Pane předsedo, k té otázce ohledně skinů. Co se týká skinheads, vážení, nejsem ani jejich vrchním velitelem, ani pro ně nepořádám letní výcvikové tábory, ale faktem je, že mi toto hnutí
přiškli zvláště sdělovací prostředky, pane, aby mě trochu očernili. Pane předsedo, ale například předseda oblastního sdružení republikánů v Moravské Třebové tak přiznal, je pravda, že skyni a republikáni spolupracují. Mnoho skynů je taky členy republikánské strany, roznáší například volební letáky, podílejí se i na vaší ochraně. Já si myslím, že pokud někdo z mládeže, a já bych to nekastoval podle délky vlasů, pokud někdo z mládeže přiloží ruku k dílu, pomůže roznést leták, je to pořád lepší, než aby fetoval a potom mlátil lidi na Václaváku. Pane Sládku, chtěl bych se vás zeptat, zákon tady všichni uznáváme, můžete nám říct, přímo odpovědět na otázku, proč jste se schovával na parlamentní půdě, vaši kolegové vás tam zapírali, policie si tam pro vás musela dojít, děkuji. Ale přímo odpověď, prosím. Vážený pane, vy vůbec nevíte, nejspíš jak se jmenují, takže zítra nebudete vidět, jestli tady byl Zeman nebo Klaus. Já jsem se nikde neschovával. Pane předsedo, já vám teda řeknu otázku jinak. Já vám ji trochu přeji. Já jsem se nikde neschovával. Možná zde bylo na mysli. Já vás prosím o klid, vážení. Vy jedním z vašich sloganů ve vašem volebním programu tak je, že jaksi zločinci se nesmějí vysmívat zákonům, pane předsedo. Ovšem vy jaksi se nedostavujete k soudu a nyní se dostávám k tomu dotazu. Vy jste schovávali na parlamentní půdě pana Votavu celostátně hledanou osobu a policii jste říkali, že tam není. To znamená, že jaksi vy se těm zákonům vysmíváte. Vy jste tady přeci v úvodu řekla, že to bude hlavně pořad, kde se budou ptát. Ano, ale vy jste té otázce nerozuměl, tak já vám řeknu. Co se týká, ten pán si to skutečně spletl. No, ale já jsem vám to řekla, já se tady ptám, můžete odpovědět na mou otázku. Já odpovídám, víte, my bychom skutečně chtěli, aby zákony platily pro všechny stejně. Jestliže by se něčeho podobného, co ten zmíněný, byť omylem, pan Votava spáchal, řekněme, na Staroměstském náměstí, dopustil kdokoliv jiný z anarchistů a tak dále, tak se to přejde, že to bylo jenom takové popostrkování. Promiňte, ale o tom ten dotaz není. Vy jste schovávali na parlamentní půdě celostátně hledanou osobu. Není možné někoho trestat jenom podle toho, že se třeba hlásí k republikánské straně. Ale víte, že tam to bylo neuvěřitelně tvrdé. Takže pomohu každému vůči komu by se současný stát choval hrubě. Já vás prosím o poslední dotaz. Poslední dotaz. Tam. Pane Sládku. Tady všichni říkají, že jste fašista. Prosím, není slyšet. Poslední dotaz, prosím. Podle toho, že tady každý říká, že jste fašista, tak proč byste se rozkopávali německý věnce? Co se týká, prosím vás, mnohých z těch, kteří tady pokládají dotazy, tak aby si diváci nemysleli, že to je celá spontánní, je to dobře placené divadelko, protože ten kompart tady bere 400. Pane předsedo, musím vás opravit a musím říct, že nemáte v žádném případě pravdu. Kolik bere ten kompart? 400 tady není žádný kompart. Tady není žádný kompart, protože kdokoliv kompart, z diváků, jak je vidět, vás, pane předsedo, jak je vidět, jsou zde i vaši příjemci. Vážení, kotel skončil a já se ptám, umíte ocenit soupeře?